Startováno už je v pohybu na dráze. Nyní i v finále B Vypetek Fen. Ve vedení trojka, tedy Nikol, následovaná a nyní velmi těsně předbíhaná jedničkou Xylonem. Takže Nikol Xylonem, nyní vypadá, že poslední zatáčce by přidala toto prvenství Nikol. Za ní Xylonem, závěr na celou a I Say Baby, takže z mého pohledu 3-1.